Já jsem normálně nervózní. Já taky. Jo, tak dobrý, tak jsme oba. Tak je to fajn. Vítejte u podcastu Studia. Ve studiu máme uh, lektorku Herestína na Moniku Kratochvílovou. Dobrý den. Dobrý den. Uh, vy se věnujete hlavně teda divadlu a hudbě. Co tak nějak preferujete? Uh, přiznám se, že preferuju asi spíš hudbu, jelikož i zpívám v kapele a divadlo je spíš... Uh, koníček a něco, co miluju. Ráda bych se k tomu jako přiblížila určitě časem, ale aktuálně je pro mě primárnější asi hudba. Uh -huh. uh, vy jste tedy začínala, nebo aspoň to máte v medailonku, jste začínala v rokové skupině Rockstring. Uh, jak jste se tam dostala? No, ono to bylo vlastně takový trošku jako náhodný. Já jsem Spívala na několika koncertech základní umělecké školy v Oslavanech, kterou jsem navštěvovala a tam si mě vlastně všimli rodiče kluků, kteří byli v té kapele vlastně, řekněme takový jako kapelníci. Bylo to postavené hlavně na nich, oni mě potom oslovili, jestli bych s nima nechtěla hrát, respektive zkusit hrát. Na což jsem teda kývla a vznikla z toho vlastně roční spolupráce. Vy jste poté odešla z této skupiny a přešla do skupiny bez kofeinu. Zde působíte dodnes. Proč jste odešla? Ono to bylo takový složitější. Vlastně tam se poměrně dost vyhrotily vztahy v té skupině Rockstring. Byly tam trošičku nějaký hádky uh, mezi baskytaristou, kytaristou a vlastně se to tak nějak jako celý rozdělilo na dvě skupiny, na dva tábory. Uh, kluci, kteří teda se rozhodli, že odejdou, tak uh, měla nařili, abych s nima šla do nové kapely, kterou si chtěli založit. Uh, vlastně ti synové, těch rodičů, kteří to nějak zaštiťovali, tak ti samozřejmě chtěli zůstat, tu kapelu si udržet, tak ti mě zase lanařili, abych zůstala. A řekla jsem si, že než abych se měla rozhodovat mezi těma dvouma táborama, koho mám radši, nebo uh, prostě pro koho, koho si vybrat, tak jsem si řekla, že radši odejdu úplně. A pak vlastně úplně náhodou mě zase oslovili, oslovili z té další skupiny, že jim odjela zpěvačka na Erasmus, jestli bych za ní nezaskočila. Ono jí se to tam potom nějak protáhlo, takže jsem tam nakonec vlastně zůstala až dodnes. No. Vy jste také absolutní vítěz s, e, soutěže Lyra. Mhm. E, jak ta soutěž probíhala? To je vlastně. Přemýšlím ty asi krajská soutěž. A je pořádána spíš takovými nadšenci uměleckými, než úplně profesionály, ale v té porotě je vždycky minimálně jeden člen někdo slavnější. Ten rok, kdy jsem se stala absolutní vítězkou, tam byl tuším Sebastian, jako nějaký ten slavný porotce. A tam je to podmíněné tím, že člověk musí, myslím, třikrát vyhrát, První místo ve své kategorii, a pokud je vyhraje, tak může získat ten titul absolutní vítěz. A vzhledem k tomu, že mně se to podařilo čtyřikrát, tak oni to nějak jako špatně spočítali. Podařilo se mi to teda čtyřikrát, tak mě potom už rovnou jako vlastně vyhlásili jako absolutní vítězku. Už, už vlastně i tak možná trošku z toho důvodu, abych nemohla dál soutěžit. Když jste vyhrála, nebo když jste zjistila, že jste absolutní vítěz, jak jste se cítila? Pro mě to byl asi šok. Já se přiznám, že jsem do té doby vlastně nevěděla, že něco takového na té soutěži vůbec je možný. A pak si mě tam najednou jako vyhlásili vlastně úplně mimo kategorii, protože uh, už jsem vlastně ten, ten rok už jsem vlastně ani nesměla, nesměla zpívat uh, jako jako soutěžící, že už si mě tam pozvali jenom, že, že prostě už teda nemůžu zpívat, protože už jsem vlastně vyhrála čtyřikrát, ale že si tam můžu jít jako jakože bokem. Takže já jsem řekla jasně, já to tam mám ráda, ti lidi jsou super. Vždycky jsem se tam hrozně těšila, takže jsem samozřejmě tady tu nabídku hnedka přijala, šla jsem si tam zaspívat a potom, co jsem dospívala, tak oni mě najednou prostě vyhlásili. Takže to bylo, no, asi šok, tak bych to jako popsala. Ale samozřejmě krásný teda. My teda u hudby ještě poslední otázku. Mm -hmm. Vy se věnujete teda roku v té kapele bez kofeinu a taky v medailonku máte, že se věnujete zároveň folkloru. Jak to vyvažujete, tyto, že to jsou v podstatě dva úplně odlišné druhy hudby? Um, ono, jako by to, že zpíváme v kapele uh, rok, neznamená, že je to úplně hudební žánr, který jako nutně preferuju. Vždycky říkám, že poslouchám jako to, co se mi líbí a ty folklorní věci se mi strašně líbí. Já se jim věnuju teda hlavně jako v rámci nějakých hodů, příprav na hody a tady těch jako slavností. Nenavštěvuju vyloženě nějaký folklorní soubor, ale... Mně přijde, že se to vlastně asi jako vzájemně nevylučuje, protože uh, Prostě oboje, oboje má v mém srdci nějaký místo a dělá mě to šťastnou. A to si myslím, že je u toho nejdůležitější a víc nic asi není potřeba. Tak už přijdeme tedy k divadlu. Vy jste hrála e, v muzikálech, nebo v divadle, takhle, v rolích Anity, Jenny a Jidáše. Mm -hmm. e, když jste zjistila, že budete hrát Jidáše, mužskou roli. Jak jste na to reagovala? Já jsem byla teda dost překvapená, že mě oslovili, protože to nebylo, nebylo to přímo v divadle, ale bylo to vlastně uh, v rámci tvůrčí skupiny First Smile Brno, která se věnuje vlastně žánru, který je v seriálu Glee. Vždycky jsme tomu říkali jako neformálně Glee sbor. A na soustředění probíhaly konkurzy vlastně tady na ty role do těch projektů, které se budou připravovat vždycky. A na jídáši já jsem se původně ani nehlásila, protože je to prostě mužská role. Takže to jsem tak nějak jako nechala plavat a potom, co oni mě tam slyšeli zpívat nějaký jiný věci, tak vlastně po tom konkurzu, kdy si z těch kluků, kteří se přihlásili nedokázali vybrat, tak za mnou došli sami a oslovili mě, jestli bych to nechtěla zkusit, zkusit si zaspívat tu písničku, podle které vybírali, že prostě přece jenom ten hlas mám takový hrubší, hlubší, že by se jim to tam jako líbilo a že by to pojali celý trošičku jinak, protože to nebyl jakoby celý muzikál, byly to vlastně jakoby výběry, jako řekněme nějaký best of těch písniček a takže oni mě vlastně takhle oslovili, já jsem teda dost překvapená, řekla, že to zvážím a vlastně proč bych to teda neskusila. Takže jsem jim to tam šla potom zaspívat, najednou z toho pak vzniklo, jako že to budu hrát a já jsem si to ve finále teda strašně užila, protože to bylo něco úplně jiného a mě se líbilo právě, že to můžu vlastně pojmout úplně jiným způsobem, než jak to jako běžně je v tom muzikálu. Uh, vy se tady, tady taky věnujete uh, pedagogice v dětí. Mm -hmm. Jak jste se dozvěděla o Ambroziádě? Já jsem se o Ambroziádě dozvěděla od svého kamaráda Šimona Hrdličky, kteří, uh, který aktuálně taky jezdí jako lektor. On uh, vlastně na Ambroziádu jezdí od dětství jako účastník, potom začal jezdit jako oddílový vedoucí, od loňska jezdí jako lektor a známe se. Právě z toho sboru First Smile Brno. Společně teď fungujeme teda i v dalším uměleckém tělese Brněnském. A když tak nějak jako přišla řeč na to, co budeme loňský léto dělat, co máme v plánu, a já jsem říkala, že jezdím na tábory a mimo ty tábory asi jako žádný moc velký plány nemám, tak mě vlastně řekl o Ambroziádě, o tom, že má jet na turnus do Zlína hnedka na začátku prázdnin a že k sobě nemá žádného oddílového vedoucího. A jestli bych teda nechtěla jet taky, protože ví, že jako uměním žiju, že je to opravdu něco, co mě hrozně naplňuje a co miluju. A zároveň ví, že na ty tábory jezdím, mám nějakou už zkušenost, jakože co se týče práce s dětma a i to mám strašně ráda, hrozně mě to baví, vlastně i studuju pedagogickou školu. Tak uh jsem absolutně neváhala, kejvla jsem na to a jsem za to strašně ráda, protože je to nejenom neskutečná jako smršť zkušeností a zážitků, ale taky je tady úplně výborný kolektiv. Je, vždycky mně přijde, že se sejde skvělá parta lidí, uměleckých nadšenců a je to prostě parádní. Jsem za to fakt jako strašně vděčná, že mě vlastně Loni oslovil a že potom vyšlo, vyšly i nějaký další turnusy a nějak jsem se jako uchytila a stala členem té komunity. Uh, můžete nám neúplně prozradit, ale třeba jenom trochu nastínit, na čem momentálně s dětmi na Ambroziádě pracujete? Um, můžu. <laughs> Pracujeme na takovém kratším představení, které bude o konkurzu o tom, že vlastně přichází jako účastníci na konkurs do divadla, protože jsme se bavili o tom, že pokud budou chtít být herci, tak je určitě něco takového v životě potká a že bychom si mohli trošičku ukázat, jak to třeba může vypadat s tím, že jsme se tam snažili zakomponovat, aby každá ta, každý ten účastník měl vlastně nějaký svůj vlastní prostor, prozradil nám nebo respektive prozradil divákům, co se vlastně v jeho životě odehrává, proč na ten konkurs třeba přišel a skončí to tak jako záludně trošičku. Snažili jsme se tam dostat nějakou pointu, ukázat třeba i ty neúplně pozitivní věci, které se tam jako na tom konkurzu můžou stát a že třeba hodnotový žebříčky má každý nastavený jinak a jak to může ovlivnit i ten přístup k tomu. Tak to bude od tohoto podcastu vše. Já moc děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. A vy se na nás, diváci, můžete těšit u dalšího podcastu.